Pane profesore, přibližte nám prosím nejprve váš obor, co to vlastně ta andragogika je. Andragogika je věda, která úzce souvisí s pedagogikou. Tradičně byla chápána jako věda o vzdělávání dospělých, ale dnes se u nás i ve světě ujalo takové pojetí, kdy je to vlastně věda o celoživotním vzdělávání lidí. Jak se o tom mimochodem zmínil i nový pan ministr, když mluvil o tom, že vzdělávání začíná již v předškolním věku a končí někdy ve vysokém stáří. Z toho plyne, že andragogika je dosti významná disciplína. Vyučuje se dnes na 5 nebo 6 českých univerzitách a začíná se dobře u nás rozvíjet. Ne však bohužel zatím ještě po stránce výzkumné, zatím se pohybuje hodně v rovině teorie a potřebovali bychom, kdyby měla také dostatečnou výzkumnou základnu. Když to porovnáme se světem, jak si stojíme? No, stojíme si na tom z jedné stránky dobře, ale z druhé stránky špatně. Z dobré stránky je to, že je o andragogiku zájem mezi vysokoškolskými studenty. Jak už jsem řekl, vyučuje se na vysokých školách a zájem o studium andragogiky je každý rok vysoký. Tak vysoký, že i vysoké školy nejsou schopny přijímat všechny zájemce o tento obor. Na druhé straně česká andragogika je přece jenom ještě málo pojata interdisciplinárně, jak je to ve světě běžné, čili nemá dostatečné vazby na psychologii, na sociologii, na teorii managementu, teorie organizací a to jsou záležitosti, ve kterých musí česká andragogika jako věda a jako vysokoškolský obor dohnat poněkud ten svět. Kromě jiného nemáme zatím v české andragogice žádnou metodiku pro výzkum vzdělávání dospělých. Pro teorii je zde spousta publikací, ale pro výzkum zatím na to teprve čekáme.